Danieli, první zápas, hned 3 body, velká úleva. Tak určitě všichni víme, že ten vstup do toho turnaje je důležitý a přece jen Dánsko je kvalitní soupeř, takže jsme rádi, že jsme to zvládli a že od samého začátku jsme přehrávali a máme 3 body. Vy jste si přenes tu formu z těch přípravných zápasů, hnedka se střelil gol, pěkná schovaná střela, zároveň asi hodně pomohl David Tomášek tam. Tak určitě, jak jsem rád, že nějaký zápas jsme takhle spolu odehráli, takže něco tam máme, nějakou tu spolupráci a je jenom dobře, že jsme na to navázali hned v první třetině a samozřejmě nějaké příležitosti byly dál, ale ty se schováme na další zápasy. Kuriózní momenty taky přišly, co ta situace, myslím, v druhé třetině, jak tam ten brankář dánský udělal tygří skok a vy jste potom byl vyloučený. Jo, tak to jsou takové věci, se mi dokážu naštvat. Přece jenom z mý pozice jsem viděl odražený puk a šel jsem na dorážku, jejich obránce mě chytil za hlavu a u toho jejich hráč píchnul golmana někam do helmy, takže místo toho, jak jsme měli přesilovku my, tak jsem šel na trestnou a takovýhle situace mě občas trošku rozčílí. No. To se nedivím. Někdy je to docela těžké vlastně ta dlouhá příprava, ale na druhou stranu může to i pomáhat, protože vy jste v té řadě skvěle sehraní. Jo, tak určitě, já jsem to říkal na začátku té přípravy, vlastně to je dlouhá doba a nějaký zranění jsem měl v sezóně, takže jsem se snažil teďka trénovat i mimo let a i na ledě, takže myslím si, že mě to pomohlo i samozřejmě hrát s Davidem a s Kubou je skvělý, takže doufám, že v tom budeme pokračovat. Díky, ať se daří. Děkuji.